Dámy a pánové, stejně jako při návštěvě pana Václava Klause v prvním díle TGM, stačí nyní pouze jméno hosta, aby se sympatie diváků pořadu okamžitě vyostřily od nadšených po naprosto odmítavé. Přichází další tvář velmi výrazné generace českých politiků, pan Ivan Langer. My jsme společně dělali revoluci, takže si s Ivanem tykáme. No a Ivane, my tady vždycky tykáme taky nějaký titulky. Já jsem o tobě našel. Ministr vnitra představil projekt Národního koordinačního mechanismu. Nebo ministr vnitra představil nové policejní vozy. Nebo ministr vnitra představil kuchařku pro fotbalové kluby. Já bych na to první, tak to druhý a třetí si pamatuju. Ale že já jsem to spíš jenom vybral jakoby z toho důvodu, že jsi slušný člověk, že jsi schopný jako něco představit. Ivan byl v roce 2006-2007 ministrem informatiky, ale taky v letech 2006-2009 ministrem vnitra. Absolvoval lékařskou fakultu Univerzity Palackého v Olomouci, právnickou fakultu Univerzity Karlovy v Praze. Takže dvojitý doktor? No, ne tak úplně. Já jsem doktor medicíny a magister práv, pouze magister. Aha. Takže jako pro neznalého můžu vypadat jako takový zběhlej farmaceut, který občas někoho zachrání nebo vyléčí. Jsme si říkali, že Ivana pozveme a on skutečně napsal vyčerpávající o sobě jako mail, který začíná: ahoj Michale, jen tak přemýšlím, co všechno mám o sobě napsat a přitom vám věřit, že to nebude zneužito. No, jasně. Vědět, že si věřím. Takže se zrozalo to celý přečíst. Ne, ale píše, jako, že mám osobní zkušenosti s vašimi bývalými současnými kolegy. Michale, vůči tobě vůbec žádné zábrany nemám a nejste tu, necítím, tady to skutečně je napsaný. V žádném případě se nejedná o životopisné pojednání. Prostě to, na co si vzpomenu a má to potenciál pobavit. Je toho tady skutečně hodně, na co on si všechno vzpomněl. Třeba já vám přištu fakt ten kus, hned se ti, Ivane, budeme věnovat, ale tady třeba. Zkusím to stručně. Mám kriminální minulost. V roce 90 jsem skončil v marockém vězení, protože jsem sebou vezl videokameru a kazety s dokumenty Czech Velvet Revolution 89, vyřešeno propuštěním a eskortou na hraniční přechod. No vidíš, my si voláme eskort, aby jsme si v noci užili, a ty jsi to měl. Další věc. Před listopadem 89 jsem byl s kamarádem zatčen v Opavě, předveden na obvodní oddělení. Čurali jsme na náměstí do květináčů, vyřešeno pokutou, že i mu tak jako stroze to píše, jakože... Hele, tady zase uved. Na vojně jsem byl týden v base, za to, že u mě byla nalezena podvratná kniha Václava Hraběte, Blues v modré a bílé, co na ní bylo podvratného. No to se ptají těch bolševiků, kteří mě zavírali. To je nádherná sbírka básní a já ji mám doteďka rád, ale tak to se dělala prohlídka a našli to a byl z toho týden na ostro. Tak to jemu by se hodilo. Jo. Víš, co by frér dal, kdyby ho někdo odsoudil na to být týden na ostro? A já blbec nečtu. Strašně nespravedlivý. Nic už mi v tuto chvíli nenapadá, to je někdy na straně 8. Tak si to po sobě čtu. Působí to na mě poněkud mauzoleoidně. Jsi vymyslel to slovo? To jsem vymyslel. Hmm? To bylo tak nějak mezi půl druhou a půl třetí hodinou ráno. A opravdu, když jsem to jako pročítal po sobě, tak už jsem si říkal, sakryš, to je takový nekrolog. Byl trošku balzamovaný. No. Ano, tady to je. Ale není nad to si svůj nekrolog napsat sám. Začínal jako v tom F. A vlastně opravdu je vidět, že je fakt jako možný, že kluk z Olomouce v té politice fakt opravdu byl ministrem. No, to se stalo. Ano. My to video máme a proto já bych teď ještě jednou podívat na Ivana, jak vypadá prostě. A teď se podíváme na to, když jste v Olomouci dělali revoluci. Nejlepší. Je nutné odstranit hvězdu ze státního znaku,
Co si hlavně myslel pro nich, to je upír Krejčí. Když tam byla holka nálepková na svatba, to je upír Krejčí, dělá revoluci. Von. Wow, jo no. Tak jo, to jsem s největší pravděpodobností byl já. Pro nás seš jako reálnej, jako ministr, ale ministr vnitra. Jo. Ty seš chlápek, který jako měl vlastně nejvíc jako různý ty informace. Ty tajní služby, tohle. Víš ty vole, co jsi byl za šajbu vůbec? Dochází ti to? No teď zpětně jo. Nech tu skromnost, pojď do toho, opři se do toho. No jasně, že jsem to věděl. No. A kdybych věděl všechno, co si všichni myslí, že jsem věděl, tak bych toho věděl ještě víc. Dej mi chvilku, protože tak úplně nevím. No je zkušený, myslím, že je zkušený. Nebylo to špatný, ale opravdu lepší, teda, když už se bavím o tom, co jako věděl, nevěděl, a kdybych věděl, tak bych věděl ještě víc, tak ono možná lepší nikdy je nevědět. Jako politik se Ivan Langer zabýval zejména veřejnou správou, bezpečností a rovněž drogovou problematikou. Ano. To znamená, že když teda člověk se něčím zabývá, že s tím musí mít nějakou zkušenost, aby věděl, jako co to obnáší. Jako, že jo, třeba. Měl jsi někdy něco? Ano. Co? Jo. A nemáš ještě? Jak na to teďka? No asi to ubalíme, no nebo... Asi... Jestli o tom nechceš mluvit, tak... Ale ne, to je to úplně v pohodě, že jo. Teď jsem svobodný občan, tak to můžu přiznat a ono už je to promlčený. Drogy máš několikerého druhu, alkoholové, obecně alkoholové, nealkoholové, endogenní, exogenní. Každý jsme... Exogenní? Vlastně, každý jsme narkoman. Každý jsme narkoman, protože máme ty receptory a pokud si umíme dělat radost a umíme být šťastní, tak nepotřebujeme ty exogenní. A protože občas je lepší si udělat radost a ještě to k tomu něco přidat, tak si dáme občas alkoholovou drogu, nebo někteří si zakouří, nebo si šňupnou, nebo si píchnou. A to poslední je podle mě špatně, ale občas si tak dobře zakouřit. Já jsem zatím neřekl, co? Jasně. Počkej, a tak kouřil jsi marihuánu? Jak to víš? No čet jsem se to v těch papírech. My jsme se s přáteli opravdu jako velmi seriózně kdysi dávno zabývali drogovou problematikou a při jedné z mých cest po Americe, tak jsem kouřil marihuanu a na rozdíl od Billa Clintona jsem šulkoval. A na rozdíl od Moniky. Hele. To je se jako dobře si strčil, byla do kapsy a dělalo to s tebou něco? No tak on zase dělal jiný věci, které já jsem nedělal. Teda, ne, to dělala ona, to dělala ta Monika, víš. On byl pasivní prej, on jenom stál u stolu jako. Ale v oválné pracovně jsem byl. Jo? No. A máš to nafocený? No ne tehdy. Jo. Aha. Později. Ale že jste se s Bilem nahulili a Monika. Zavolejte Moniku. Ale Bile, máš to. Ty, Ivane, znám jednu šikovnou holku. Monika se jmenuje. Říkám, a Bile, jsi si jistý? No, vypadá důvěry hodně. Vidí, jak se člověk může splíst ve stážistkách. Jinými slovy, nekombinuj trávu a stážistku. Já bych se k té oválné pracovně jako vrátil, ale mě vždycky je strašně líto. Teda ne, že by mi bylo strašně líto, jako, ale jo, je mi to strašně líto. Že chytnete, odhalíte prostě nějaký gang a zabavěj se jako ty drogy. Vybere se tržnice, zabavěj se kabelky a boty. Kabelky a boty se dají potřebným a tohle se zničí. Je to přijde jako strašně nespravedlivý. Že to rozdat to mezi lidi. Protože když to... Nechcete si šňupnout. No třeba, ale protože víš co, protože... Ale výborný jointa. Protože jsou lidi, kteří na to nemají. Jasně, a protože na to nemají, tak jdou a ukradnou rodičům obraz, nebo kreditní kartu, potom vykradou trafiku, nebo nějaký byty. A vy to zničíte a tomuhle tomu by se dalo totiž předejít. Potřebuješ, vem si, nic neuděláš, nejseš kriminální čin, přijď si na ministerstvo, my ti tady navážíme.
A budeš tak naholonej, že nebudeš žádný problémy vůbec. Budeš jenom ležet, bude se ti motat palice, ty, co šňupou, tak ty uvidějí slony, ty, co píhají, tak uvidějí všecko na světě. Teď jsem se rozčil, že se to zničí. Ne, je to strašná škoda. Lidi si s tím dali práci. Tam někde... Víš, jak to sem dostávají ty chudáci? Zadku. Ty oběti. A tamhle sbírá koku. On neví, kolik to stojí tady. A vy to zničíte. Zničil by si takhle Rembrandta. Kdyby ho se někdo vpašoval. Ne, to bychom si dali do muzea. Jak by asi pašoval Rembrandta, ty vole? Asi v ruličce, ne, jako všecko. Stejně jako žili teďka. No. My jsme vymýšleli společně racionální protidrogovou politiku. Teď marně hledám ten přívlastek této formě protidrogové politiky, kterou vy tady navrhujete. Je extrémně sociální. Mám pocit, ale kdyby platila, tak jsme všichni zhulený a už nikdo nepracuje. A by to bylo krásný, všechno bychom nechali na zítra. Proč to v Holandsku teda jako jde? To mě taky zajímá. Tam mají coffee shopy, tam ta tráva se normálně dostane, ta se normálně prodává, asi odvádějí daně nějaký, má z toho stát, všichni se usmívají, nejsou problémy. Já jsem proti tomu, aby se kriminalizovali lidé pro držení drogy pro vlastní potřebu. Prostě stát nic nezíská na tom, když někoho, kdo má být v rukou lékaře, tak zavře do basy. A je potřeba najít velmi pečlivě tu přesnou hranici mezi tím, kdo ty drogy užívá, protože je závislý a je nemocný, a kdo na tom vydělává peníze. A to byl celá filozofie toho, o čem jsme mluvili a proč jsme psali tu knížku a proč jsem dělal tehdy v parlamentu to, co jsem dělal a proč vlastně tehdy vznikala úplně nově substituční léčba, kdy jsme říkali, je lepší dávat třeba závislým metadon, protože v tu chvíli odpadá ta potřeba získávat peníze tím, že kradou, loupí a přistupuje se k ním jako k pacientům. A jsem přesvědčený, že ta filozofie je správná a občas teda šílím, když vidím, jak na protidrogové politice si někdo populisticky dělá svoji kariéru. Tak, já jsem moc rád, že to Ivan řekl, protože předtím s tím, jak tam, co tam Geňa naplácel, to by samozřejmě bylo nepoužitelné a takhle, když to dostane tenhle ten moudrý rámec, tak si myslím, že se to prostě úplně v pohodě dá do té televize dát a nikdo nemůže říct ani slovo, že jo? Já jsem chtěl najít nějaký výroky jako na internetu. A moje? Vaše, ano. Jo. Teda trochu tvoje, protože si zatím jenom trochu tykáme. Už si tykáme. Ahoj, já jsem Ondřej. Ahoj, Ondřej, já jsem Ivan. Hele, Ivane, podívej se. Tak tohle, takového úvodu se vždycky bojím, no. No, ne, ale musím říct, že vlastně já, jak jsem hledal ty výroky, tak jsem od toho úplně odbočil, protože jsem našel výroky naopak zahraničních politiků. Ugandský státní minister pro etiku Nsaba Buturo usiluje o zákaz nošení minisukní. A říká k tomu, ženy, vzpamatujte se, minisukně je zlo. Můžete způsobit nehodu, protože někteří z našich lidí jsou mentálně slabí. A tady jemenský duchovní Abdal Manžír Zindání řekl, ženy nedokážou uchovat v paměti informace ve chvíli, kdy hovoří. Proto má jejich svědectví v soudním procesu jenom poloviční hodnotu ve srovnání s mužským. A potom jeden politik řekl, já kdybych věděl všechno, co si ostatní myslí, že jsem věděl, tak bych toho věděl ještě víc. Protože když víš, tak nevíš, kolik víš, že nevíš a víš, že vědět, že nevědět, co vědí jiní a pak už jsem se ztratil. Tak a teď si asi vyzkoušíme ten technický vynález, protože Ivan bude mít možnost zeptat se na něco sám sebe. Ivane, jak to děláš? Teď myslíš jako konkrétně, co jak dělám. Chceš vědět opravdu všechno? Radši ne, ale
Ale i tak by mě zajímalo, jak to prostě děláš. Já si myslím, že se klidně můžeme povídat o tom, jako... To bylo v neděli. Jako, co bylo, jak bylo na chatě a tak. Máš chatu? Ale, já jsem fakt... Já jsem zase zapomněl, jestli jsem Ivan nebo Michal normálně. Jsem Michal. No, jsem Ivan. A víš, že ti to... Michale, a máš chatu? Víš, že ti to, Ivane, věřím, že jsi Michal, teda jsi Ivan. Když se na tebe podívám, tak jsi typický Ivan. A řekneš mi, jestli máš chatu? Mám chatu? Chatu mám. Já mám taky chatu. To se, Ivane, máme. Ivan Langer.